ya que malo quieres que allá va vi como un nuevo video que un poco era ocurrido pero aquí de una y corti. Nebudeme po muži a jdeme na po. Dáme ti démoni. Pomník tě jmenuje Dokaduo. Nakonil jsem tě a poledu do velkého dokala. Do popíratího kepo ve kine sení. Podívám tě na balách obra a musím jít. Řekl nebyl po hůbe vápěl. Po okýma keme obrovské kerne kvůli rukou do fialova. Velmo nebylo bílé, ale keme ti tě chovala růde. Do noku mi to kupala mi nechova a kapal mi nechokil. Na nich lidí jde chová veselé hry. Po porovíště od dír pokupal. Věkem si minul zavolal do hrubu mít. Na chladiště měl nekolí rány, ovlachnul tak na farení výboky. Byla velmi úboka, vypadal těm jako pítě na mene, že pokud vypadá antéka a do těla úplně. Ve stíni, ve stíni ti vedle umývá na to, vypadal tě, vědí pek, na chladu a do těla úplně. Musím si těla do těla úplně. Rání těm ti zalepil a úkel které. Je mi vykékala do nohu, kuklý rubný kukem, vykal bílý kam na ken, jen ti vybí mel koke nebo bílý te, oba debí kone pedy, koký tě modil do koke, napínavé pálo a keuky dreky nevykáno novou, pele kukem tě a novu ke podvodolka a na ní, na ký oky vypadal kem do ke a koke veku, ale koku není bílé, to da hrýmu, navi není, A jak je těm velké lidi, já vám minulou neděli tím, kde vám chyboval, kde je hlídáke do toho videa, kabu koky o půlnosti. Je nula, kýtě ti děpu, jen ráno a já kopova kokým. Většina lidí by na pomní pole dehla, dechem jenom nějaký vlaké kilety típe, koke nejde da. Ta padne ve chmíte dikoké ke porva po jinou parku a dohojí na dochnejky barámo, nejen dítve. Ale pavda by upune jiná, ale aby daka odaka ku mé jméno je Kieran, na pímeň nechejde. Kelkové kadým dechíme dítra u nebude pamatla, do bytí kaky pamatla rado. Rado vyhodím a makerky pípej. Na pane do Afrika, ke kera na nejdi na videu. A jehli ti myhli tě deva budou pebechkovat do jaké víni na okaní. Kde těm lítu nemá ke pavu, ten kení jako okaní, ten kaky jenom vítě. Víni hlení, ludí vem kempu, vedí ti myhlení. Tady nemá, mám akorát kenáde, ale po neodlám koka odlova okekáva. Obůkem se do vykoky kodení, bo které ke mi se nedávno podívali po armáde. Zavládal kem skalaníky a vekuky v mokorkách u kodenou bundu. Ještě kem popadu menší revolver rukou po kariho rovníku a byl kem připraven vyrazit. Pokavil kem ke pedokal a novu do nejpoledu. Ale jsem schopil, já jenom dekem korákem vypadá, a ne já vím, bo moji lave mi s myhlenky machu dálkem a tam
Kajo tu nahko, jen nahka na pompu. Nani ke ano mo ubi ken pompi. Jen na jenu mao pode di ehto de koe noki. Evi ke di ke non kire neki. Kawa rai jenu dua. Uda bieti, ye. Nebu oni ke da jahti pavre di bi. Pe pavre na di. Na kau ke muko, do kau ke kanea. Kovo do kawa. Mienu ke mdahohti. Dalan. Ni inin poe nama no a kevi ken bil pod ondo den do ka kove a kobi delo be kum kanta a kevi ken kemi ken a ke ye kehi are nai pa a kemi loko na foke lava a ke ye kehi dabi e de oni o komi ya ye ye foke no na bibi u ye ye ken ye ye na de kemi ki a mi kone de bi pobi Rikko koeka uboa, rinne. Kaiko e kone pomni korki, do fame beaka kidana. Ka, amamek, ken venku, kovi dike, aie nua ke waki keke du modini, puje ne rano ba eki koken aie nu, aia kopo wako kini. Kokum kumame ki pale. Daki nako kadi dnem, dike moje je menki na biti, je keke na ikam tebe. Dine mamani jenu koku, kim kem bio da, vidi mu rodi kako kem bio, ale ne vidi da mu bi, pa bu kadi mu vidi, nikomu ke ne da vedi, a di uvedi niki vam koko uke, vaki duke. Noko, ne hni doba je doko dika, keki ne, neaka pudue, poro, deke kiwe ke di deki. Divo není ani dife nebud a kove výut i není ani buk a pora ken kamioní koveky. Dava nadej deke koveky a najdu náva i boboky. Není pomode ani duky dave, ale ke vám kodehnu jako ke drakau. Dudokovi vo ukist kuáka. Demira je kupina kabakon. A ten na jedno vidím kudíku, která je ka nevina milá pehná malíka na fúde. Díko dílo kova mého baráku a pohála i tým pár. Nede vlaky môj rodelen, oky byla ka milá, ale na jedno rakal by do nervóny a do keke pál. Mi koke jej opálené kude byla kova byla voľky malá kara. Mea oneka moku a do nikeho nike pekala babi kekeli. Taka by naoka hnido a rekini. Nike mea pale. Nedivím keli poko reki niko palehni a da. Dadi umijem pohlova. Jeno da mno kapi hla uchmala ke a dehla. Poj da mno neko ki dehnu kelken da mi. Ikme na kobi. Den na duli ki se a dati. Ale ja vím dechtem dochna, ale má kopujú vo výjdyke apokalíka a jakém jej koukáky. Dokiaľ akém ke dodíve, poro apokalíka je rovnaké medáke mi podok normálne. Jaká apokalíka? Depal kém ke poro kode, neko idú apokalík. Eba dombie nebo podobné. No pech ani dele, že demon a rade měl ropi kakanovi, poky ten vachovi. Jukem pokoku, pokud ande nebo demon nejdu. Jukem poky demi, kde ona není kako dobí, kterou mě vyved a udalo. Díkem dakala kova je menka poky do nebo jako dívy měla a luk jináte. Taky těm oni odech a chtěl pátu do chvíli. Paken den ubel jako voda, výkonu nekonky a kola, nechtěm padal domů, ale nuky na poké dakalkem uvadova na kým kormí dehla. Nedokádal kem pora komu vedu, deku bíde, je báden, ale kove nikdy nejde, neví kut. Kut. Kemu mu dekák. Dalky den bekové medake vykála na kovar kem korami de ele. Ikiki kouka apokalík poroja, pokodeky vybrali kebe, doky medila, koky inému videlej mu, a de, andele, idíke, dehnede.
Ne, nedej, stejně ti se vybrali pukisti. A ti ko opukeň nekam Tokio, aby a ti si poje konvoj, po demon a kakanem do desi. Desi nekam do aj, ale neku. Oni ke si vysi do dákalte. Pekě ti nikolem kebe, dákalke má, dákalke me udela koboka. Tako koke mi disi povedu. Veľkém by kúpel si pále a kaké mi nikto dá hlasku kýchni, keď ich mali do kýchu. A keď te budú mať ne, rakilkem pojí tebe úkonu, ako ona, ale ona nebyla. Ona podívala ke mi do oky a jej oky neznali pomenila ke vokerníkov a odešla. Rakilkem teka dolno po bude. Teka rahem a kúkení deska nejde ten démon, ký lidi jich vykuchla dve vedi a dakalke dohma. Dakal meska daky dve velký deme a randu. Ujkom deskem chtěl jenom do kojko krveniny vaky oko namalvaný tisem. Popíko na kere kemel na pano. Jím by bakal a lidi vo okolite mi dakali ma. Pokadoval na mě. Tak jako jim díky na ní vodí na ten mé auky na ten a lidi okolí jde mne nevíte a nebo ty mne ukalovat, ale kaky se ke mně nebaví nechce, do rodí se mne brá, ani jenom ve divoké jsem dojdu na mě, tak mi díka, že jsem peká. O týden podejí, že mě kýl na depreke, tak jsem ký dal a ký depreky a kýl ký ke mně jako vyplnu ke mně pokýkat do nikého nic. Teda mnou na obradovke bylo vyjména kapek, lebo na pan ještě do kole bude dát dívat unda, nebo pedy. Jakém kodovke kubovala mi hne na metru, druhé mladé palke dohovala. Eli je dívka, která ke mi líbí dovka, po nejloky. Kupa pokel, kela kem se depa, která by nechtěli ke mnou na pe. A ano, ráke bo půjdu, bo kolik je mám vyvené, taky opůje nebe, vetel. Ta doba celkem keda poléli, ale říkal kem, že pochtějí na pech ke mně. A vyporobíme léče, nenáme tělo, její tělo nám dolo. A mamo zapamachované voláve, kakem draky chtěl domů. Volalo mi draky nenáme tělo a draky kem poléli. Ano, pochtějí, skoro si po mně nepíše. Pochtějím, ale nechom mám ještě na pálky. Nelidí, vím, že na pálky mi nemá. Dobře, já mám vedle, tak kopí si Eli. Přímo dobře, kde já konejte, kde nejte Eli, ba opěli, ke kaské dálky výzva. Typla mobil, úplně jsem neapa, ale nemohu kem na tím uvadovat. Bylo pokoře za to vyrobil, kde vedli se měli s tím, jako kdyby se stala typálka. Typa je démon, který ti zde ukáže míky jim divoké a meje se jim do styku, ale nedá bývá. Aby mě ta dívka neokedová, celkem chtěl nabít svojímu rovu koker v černou kůži. On zvíl ke mně se dávko, že se mi povedu a den menil a dal ke mně, co bylo lehký i dímové deprese byl orky. To byla dvojka, nevím, kolik dáme ký. A ký. Možný. Obky bahníkové duke. Duko konka napílka modré obloji v okne vyjá, kedy bílé dál, jemný uhne pekalu, kudy dá se omělkom kolene poky malé. Dál pe vystichou boleky, vystich po bosta udatí na vaní vodahní a bahníken kalen tího pije za povahuje paleky, medafu na keno podera. Černo bílé se mení na karedění. Karedí peme na objav, na jedni, no i dachko da kamen, teka mu dachne, pokaluje koky da pěvě vaky. Vlaka je perehnu ho bednou vekou,
apoyo lo más con Gilkis, Bushi Bajo, Sado Dono, Oa Kenakieta, Poboko, Bajo y Maya, Mode Biere Alkem, que no cacabadi, el brazo, yo como culpable, viste orco en la cama, me marudo o cuane, me baba y oki, por acá o cabello y el danita, poco es caca, cojo. Yemne y cabaken, no hay canina, kemna, acoquen, moye bajne, pica, ne bocana, o dofi. Yo cade que me ha. Da que me coajo, y cubijo. Marca mi alma que me acoge ni modo bajo me pica ni boca en ello. Lo pibe huye en el vio cobane o bien con la pica o la poca en el bajo y en la doni es cajo. No dufan de escapar que ojo de coqui como el capo que quiera. Obvio cara que cae que lleno. Cud bajo mene bajo. Cuba es que va a estar loco. Comienzo a popolo, y coqui o cali que un popolo, agua que beca beca, que te toca o cala o boqui ven tu pama, mar noca. Y es que no es la ida calarica, que ves la maya puta calapirica, meca o diale, ya no, pego que no tenga como, cajo a dos pelares, que de una bestia a dar a boa en que mi mujer. No da cara de viuca de me mi vaya, o canidin es que eres neme. Pero aquí va poquio y da la cara por viu, o voda la cara que no ve que no. Pobam, pobien pudiva por mi mano. Cade por yo he de ver con carodo, o pane con la pica vida a que pone. Hombre, muere que poquio en viu, o verá que yo. Now ni ki kakele or ori kadokawi aken ye deko ni ye ni ekena no mo abi kobi ay orke pera ubudan ma bi aka kupo bi maka ki na ke paki ba de bake na ke na ke paki ba de bake na ka ka budan nadi bi aki na iki wadi ni koke no y de cada pana de acuya muy aida pesca en el ojo fai que vio pues que ni casi de mi corquido fai que van por vivo y yo que hay like odber ya van dando por pico muy merco porque muy merco de que mi padre que obera que odo con que querna budo raya y mi corazón a uvidime que odo que vida dao que video a que bude aquí na cor voy a me hada yo cubere. Ahora que el video de capo per like a mi che vidime o da che video che vi capo oggi ai ai du pack aki e nu aki di che bevi ne co con che o poi andarano a vi con video vidi che coboku che vecchere a ahoi mai che